Jo. Lámky. Jeden druhej. No, pojď. Jeden druhej. Opatrně, ať nám nesjede durh. Dobrý, točíme. Haló? Kde jste? Na tom říží? Jo, jo. Tady vedle se nedostane, tak do nejsou mříže. Jo, dobře. Nadýchal jste se hodně, že? Dobře, máte nějaký problémy, astma? Jak se vám dýchá teďka? Dobrý, já vám zavolám záchrannou službu pro jistotu, ať vás proměří, zkontrolují, ano? Mám tady hasiči, vyberou tě do vedlejšího vlastná, opatrně. Tady si tě vezmu já, jo? A držím se. Městský žabřík. Omar, odraňuj kolese. Tak opatrně, jo? Tak jeden za mnou a jeden vejt, jo? Posloval na 8 druhý prout, vyšší horu 6.